Ahoj, vítejte na kanále Poklady nejen z knihobudky. Dnes pro vás mám sérii historických detektivek, případy sestry Fidelmy, a já jsem přečetla už 3. díl z této série. Tento díl se jmenuje Nechte maličkých. Tuto sérii napsal Peter Tremain, je to velice plodný autor, už napsal asi 34 dílů tady z této série o sestře Fidelmě, která řeší zapeklité případy, a do češtiny bylo přeloženo 31 dílů. A mě právě tato série zaujala díky prostředí, ve kterém se odehrává. A tip na tuto sérii jsem dostala od jedné knižní youtuberky. To prostředí, ve kterém se tato série odehrává, je vlastně Irsko v období 7. století. Je to období, kdy tam už přichází křesťanství, ale ještě stále tam je keltská kultura a vlastně tyto dvě kultury se tak mísí. A je to určitě zajímavé číst si o tom. Ten Peter Tremain je odborník na keltskou kulturu, takže díky němu se tady v těch detektivkách dozvídáme spoustu zajímavých informací o tehdejším světě, o tehdejším životě a právě o nějakých počátcích křesťanství. A mě tady toto téma velice zajímá. Poslední dobou hledám v tom určité paralely i s dnešním světem. Jak jsem říkala, je to série detektivek, takže vlastně hlavní hrdinkou je sestra Fidelma, je to řádová sestra, takže ona je ale na druhou stranu také zkušená advokátka, takže ona v každé té knížce figuruje jako hlavní postava, která řeší nějaké zločiny, které se tam staly, a troufám si tvrdit, že je vždycky vyřeší. Já jakoby čisté detektivky moc nemusím, nebo já mám ráda, když je tam ještě nějaká přidaná hodnota. Takže na této sérii se mi líbí, že tam vlastně se dozvídáme spoustu zajímavých informací o tehdejším světě, o tehdejším životě. Autor této série, Peter Tremain, jak jsem říkala, je pravý odborník na Kelty, keltskou kulturu. Jemu už přes 80 let, vlastně narodil se v roce, tuším, 1943, tady je jeho fotka. A on je stále velice aktivní a on prakticky každý rok vydává další detektivku z této série a jeho díla vycházejí ve více než 20 jazycích. Já jsem s touto sérií začala hezky po pořádku. Začala jsem vlastně prvním dílem, který se jmenuje Rozhřešení vraždou. Pak jsem pokračovala druhým dílem, který se jmenuje Rubáš pro arcibiskupa, a tento 3. díl jsem vlastně přečetla teď naposledy, Nechte maličkých. Asi nejvíce se mi líbil zatím ten druhý díl, Rubáš pro arcibiskupa, protože ten díl se neodehrává v Irsku, on se odehrává v Římě, ve středověkém Římě, v 7. století. A mně to přišlo dost zajímavé, že vlastně to prostředí a objevují se tam i reálné historické postavy, například tehdejší papež i vlastně biskup, arcibiskup, tak nějak jsou to fakt reálné postavy. A když jsem si to hledala, tak ten případ, který se tam odehrává, ten se tak nějak jakoby stal. Takže člověk, když to čte, tak se dozví i zajímavé informace. V knížkách Petra Tremaina se objevuje církevní prostředí, respektive myslím si, že všechny jeho knížky se odehrávají v církevním prostředí, v křesťanském prostředí. Hemží se to tam řádovými sestrami, řádovými bratry, prostě řeholníky, biskupy, arcibiskupy, papež se tam objevuje, takže fakt jako tady toto prostředí. Ale mě tam stále chybí, nebo já jsem přečetla 3 knížky od něho a vždycky tam tak čekám, že tam bude nějaká duchovní rovina, že když jsou to tam tady ti duchovní, takže se tam objeví i nějaká duchovní rovina, nějaký Bůh a tak dále, a to se tam bohužel vůbec neobjevuje. Takže mi to tam chybí, prostě bych to tam nějak očekávala. Takže z toho důvodu já ty knížky čtu, ale vždycky jsem zklamaná, že to tam není, takže zatím jsem všechny 3 knížky hodnotila 4 hvězdičkami z 5 právě tady z tohoto důvodu. Ale obávám se, že ani v těch dalších knížkách to nebude, protože jsem se nikdy nedočetla, že by autor byl věřící.
Ale i když tam vlastně není ta duchovní rovina, tak mě stále čtení těch knížek tak nějak přitahuje. Přijde mi, vždycky jsem taková v očekávání, co se objeví v dalším díle, jaké téma se tam bude řešit. Když jsou to témata většinou taková docela politická, obzvlášť tady v tomto, nechte maličkých. A já si většinou ty knížky půjču z knihovny. Oni dost ty knížky v knihovně mají, ale tady tento třetí díl zrovna vůbec v knihovně neměli, takže mně se ho podařilo sehnat přes internet. Po nějaké době taky ho tam měli vyprodaný. A když už jsem kupovala tuto knížku, tak jsem si tam koupila ještě jednu z této série. Je to kniha Mnich, který zmizel, je to už 7. díl. Ten jsem taky v knihovně neviděla, takže jsem si ho rovnou koupila. Takže budu prostě ve čtení těch knížek pokračovat. Když přejdu k samotné této knížce, nechte maličkých, tak vlastně tato kniha je taková, jak jsem říkala, dost založena na té politice, na těch politických nějakých záležitostech. A já popravdě ty politické záležitosti nemám tolik ráda, protože mně to přijde hrozně těžký na pochopení a je to hrozně propletený. A ty motivy, proč někdo něco udělal, mně to fakt přijde hodně náročný. Takže já při čtení této knihy jsem musela hodně napínat své mozkové závity, abych to všechno správně pochopila. Navíc ten autor, on je docela známý tím, že používá taková náročná jména vlastně v těch jeho knížkách, takže to je taky takový těžký na zapamatování relativně, ale oceňuji, že vlastně na začátku on tam má slovníček hlavních postav, takže to jsem dost využívala a myslím si, že to je super. Dále tady, když vám můžu ukázat, on tady má na začátku i mapu Fidelmin svět v 7. století našeho letopočtu, takže můžeme se orientovat v tom, ono to území tady v té knize taky bylo docela zásadní. A když vezmu všechny ty díla, tak já vždycky se snažím třeba si i na internetu hledat, jak třeba to prostředí vypadá, nebo když je tam nějaké opatství staré, tak jestli ho třeba najdu na internetu. A ku podivu tady to, co se odehrávalo v té knížce, jsem tolik na internetu nenašla. Ale to, co se odehrávalo v té předchozí knížce, v tom předchozím díle, Rubáš pro arcibiskupa, to jsem krásně našla na internetu fotky, takže mně to přišlo super, že jsem si to mohla hezky všechno krásně představit. Myslím si, že tato série případů sestry Fidelmy je docela ojedinělá. Já jsem zatím prakticky nenašla žádnou podobnou sérii, kromě samozřejmě případů bratra Cadfaela, nevím, jak se to přesně čte. To si myslím, že bude trošičku podobné, ačkoliv to napsala jiná autorka, ten děj se odehrává v Anglii ve 12. století, ale jsou to zase nějaké detektivní případy a zase mělo by to být založené taky na nějakých historických faktech. Takže toto si myslím, že jsou takové dvě jakoby známé série, co se týče církevního prostředí a nějakých historických faktů. A já, jak říkám, mně tam chybí nějaký ten duchovní rozměr, takže zkusím si přečíst nějaký případ i bratra Cadfaela a třeba mě to příjemně překvapí, třeba tam bude nějaký duchovní rozměr. Takže já tady ty případy sestry Fidelmy, případně i bratra Cadfaela, které jsem teda nečetla, určitě doporučuji všem, které zajímají historické detektivky založené na nějakých faktech, kde se člověk může dozvědět spoustu informací a zároveň třeba, že se to odehrává v církevním prostředí. Pokud vás tohle láká, tak se vám určitě tyto detektivky budou líbit. Mějte se moc krásně, uvidíme se u dalších pokladů z knihobudky.